Nemocnice následné péče, léčebna dlouhodobě nemocných Horažďovice. Sanitní vozy sem přiváží pacienty po ortopedických a jiných operacích, po úrazech a mozkových příhodách, vždy, kdy je nutná dlouhodobější intenzivní léčebná, rehabilitační a ošetřovatelská péče v rozsahu, který není možno zabezpečit ambulantně, to je v domácnosti pacienta. Zdejší pacienti sice nejsou ohroženi na životě, ale hrozí jim dlouhodobé nebo dokonce trvalé omezení jejich hybnosti a soběstačnosti, pracovní neschopnost, invalidita. Léčení se proto zaměřuje na vyloučení těchto rizik a brzký návrat pacienta do plnohodnotného života. Lékaři doporučují, aby sem pacient nastoupil neprodleně ihned po operaci nebo jiném akutním výkonu, jak se říká, z lůžka na lůžko. Nové pacienty vítá bezprostředně po jejich nástupu staniční sestra a ošetřující lékař nebo lékařka. Ti porovnají jejich aktuální zdravotní stav s tím, který je zaznamenán v doprovodné dokumentaci. Musí se také přesvědčit, zda během převozu do nemocnice nedošlo k nějakým závažným změnám. V Horažďovické nemocnici jsou pokoje 2, 3 a 4 lůžkové. Několik pokojů na každém patře je určeno pacientům relativně soběstačným a ty jsou vybaveny vlastní koupelnou a záchodem. Nemocnice v Horažďovicích je vybavena moderními diagnostickými přístroji, které pomáhají zkušeným erudovaným lékařům včas stanovit správný způsob léčby. Zdejší laboratoř slouží i lékařům mimo nemocnici. Její kvality dokumentuje získaný certifikát. Vedení nemocnice pamatuje i na věřící pacienty, což dokazuje malá a prostá kaple. Je to jeden z příspěvků k psychické pohodě pacientů, který doplňuje příjemnou, bezproblémovou léčbu i ostatní péči. Neméně důležité je i kvalitní a chutné stravování. S ústavní kuchyní jsou spokojeni i národní jedlíci a tvrdí, že jídlo je tady jako doma, u maminky. Ti, kterým jejich návštěvy mocí mermo přinášejí laskominy, mají dispozici na chodbě chladničku. K léčebným procedurám, především cílené rehabilitaci, se využívají všemožné prostory. Zpravidla se začíná na pokoji, že na lůžku. K nácviku chůze slouží chodby a později i schodiště. Nejrozsáhlejší rehabilitační činnost se provádí v pavilonku rehabilitace. Bez ohledu na počasí se mají přístup i nechodící pacienti díky podpovrchové cestě a speciálnímu výtahu. Rozsah a způsob léčby stanoví po důkladné prohlídce rehabilitační lékař. Pak převezmou vládu nad dalším osudem pacienta fyzioterapeuti a fyzioterapeutky. Ti mají k dispozici celou řadu přístrojů a zařízení. Někdy jim pod jejich dozorem pomáhají i rodinní příslušníci pacientů. Zkušený tým pracovníků rehabilitace má hluboké teoretické znalosti a vedení nemocnice dbá na to, aby byly dále prohlubovány účastí na různých školeních a stážích v renomovaných ústavech. Není proto divu, že tato nemocnice po získání certifikátu podle norm ISO v roce 2004 byla jako první v Západočeském kraji akreditována Spojenou akreditační komisí České republiky. Navíc jako jedna z mála má právo školit další rehabilitační pracovníky pro nemocnice následné péče. Jednoho dne pacient zjistí, že přišel čas loučení s nemocnicí i jejím personálem.
Možná, že na chvíli budí mlhavou vzpomínku, jak to bylo tenkrát, když ho sem jako nemohoucího Lazara přivezla sanitka. Ta chvíle ale už nenávratně patří minulosti, kterou připomínají jen pro pacientův pocit jistoty potřebné francouzské hole. I oni však mají už své dny sečtené.